Hradec Králové se stal dějištěm už 41. ročníku mikulášského vodáckého půlmaratonu. Původně se to běhalo z Pardubic do Hradce, potom pro nějaký administrativní obtíže zádrhel jsme to udělali tady na té trase, aby se nemuselo běžet mezi Pardubicem a Hradcem. Obrátkový závod se běžel nově s hromadným startem na 5 km, 10 km a půlmaraton. Na trati byli běžci z Česka i zahraničí. No, já běžím prvýkrát tento půlmaraton. Běžím teda půlmaraton, lebo mě hrozně baví půlmaratony. A já len 5 rokov běžím a to tak nadchlo. Mikulášský vodácký maraton byl původně závodem pro vodáky. Postupem času se ale otevřel široké veřejnosti a mezi běžci má pevně zakotvené místo.